Heathcliffův dvojník. Hele, Spajku, už mě unavuje, jak pořád a soustavně utíkáš od Heathcliffa. On je jenom malá kočka, ty seš velký pes. Měl by se stydět. Hele, Spajku, tamhle jde Heathcliff. Teď máš šanci ukázat mi, že jsi opravdovej pes a ne srab. Čau, Spajku, nech toho nestraš mě. No tak, Spajku, chyť ho. Řekl jsem ti, ať toho necháš, Spajku, kdy už se naučíš dávat pozor. Kam jdeš, Spajku? Sranda teprve začala. Spajku, stydím se za tebe. Ne, já se za tebe víc než stydím. Ty jsi mě prostě ponížil, jak si ho mohl nechat zase vyhrát. Je to ostuda považovat se za tvého majitele. Nechci tě vidět do té doby, dokud v něčem nepřebiješ tu kočku. Maxi má pravdu, já jsem pes a Heathcliff je jenom zakrytý kocour. Musím se dát do pořádku, to je ono. Jsem se úplně ztratil. Asi jsem neměl zahnout doleva u toho pekařství. No tak, Heathcliffe, ztrať se pryč. Nemám čas s tebou hrát. Ten policajt nebyl moc přátelský. Řekl mi, ať se ztratím. Proč? Vždyť už jsem ztracený. Tak odsud moc lépe nevidím. Možná, kdybych vyskočil tam nahoru, tak si udělám lepší obrázek o tom, kde jsem. Obávám se, že tentokrát jsem se opravdu ztratil. Heathcliffe! A? Bacha, Heathcliffe, už se řídím. Protože jsem zlá velká kočky ničící mašina. Zpomal, Heathcliffe, ať tě můžu chytit. Promiňte, pane pes, ale asi jste si mě s někým spletl. Nezkoušej na mě změny hlasu, Heathcliffe. Konečně dostaneš to, co si zasloužíš. No, není nic nad klidný kočičí spánek v teplém odpoledni. Vím, že jsi tady, já jdu za tebou. Jdu za tebou? Copak si tu kočka nemůže ani v klidu pospat? Pospat! Tentokrát tě uspím natrvalo. Hele, Spajku, ty jsi posiloval? Koukni na ty svaly. Hele, to ti nepomůže. Stejně tě zničím. Ty jo? La. Promiňte, paní, mohla byste mi říct, jak se dostanu na Elm Street? Ale Heathcliffe, ty si pořád z někoho utahuješ. Myslíš, že tím hloupým hlasem mě oklameš? Ale já se jmenuji Henry a ztratil jsem se. Co pak mi nikdo nepomůže? Heathcliffe, ty jsi takovej malej podivín. Já jsem zlá velká kočky ničící mašina. Přistav se, Heathcliffe, já ho zničím. Já jsem zlá velká kočky ničící mašina. Vypadá to, že jsi zlá velká padající mašina. Pojď, já tě zvládnu, no tak pojď.
začíná líst na nervy. Hej, Heathcliffe, jdeme do toho novýho obchodu s rybami na druhé straně města. Chceš jít s námi? No, mám docela hlad. Dobrá, chlapci, rád se k vám přidám. Tady. Co má Heathcliffe s hlasem? Je to od vás moc milé, chlapci, že mě sebou zvete na jídlo, ale teď musím jít domů. Ví někdo z vás, jak se dostanu na Elm Street? Nemusíte se smát. Jestli tu cestu neznáte, tak to prostě řekněte. Ahoj, Heathcliffe. Pořád se snažíš najít Elm Street? Velký kluk jako ty by měl být schopen najít cestu zpět domů. Hej, Spajku, co hledáš? Můj? Co je s tím chlapem? Bach, co se tu děje? Ty vypadáš přesně jako já. Hele, moment, teď už mi to došlo. Všichni si myslí, že ty jsi já. Tak teď už je všechno jasný. Hele, kamaráde, možná bysme spolu mohli udělat nějaký biznis. Hej, Spajku, sadím se, že i po všem tvém trénování mě nedokážeš porazit v závodě. Si děláš legraci, já tě zničím. Taky, aby to bylo zajímavý, tak se o něco pořádného vsadíme. Co máš na mysli, chlapče? Když vyhraju, tak mi budeš celý týden sloužit a poslouchat. A když vyhraješ ty, což se nestane, tak se o tebe nechám přeprat před Maxim. Okej, Heathcliffe, platí. Takže, Henry, uděláme to takhle. Ty poběžíš dopředu. A až vyhrajeme závod, postarám se o to, aby ses dostal domů. Ty jo, tamhle jde dost dobrá kočka. Hej, Heathcliffe, je čas odstartovat závod. Naschledanou cíli, hlupáčku. Nejhezčí závod, který jsem kdy měl. Čau, Spajku. Čau, Heathcliffe. Teď ho mám. Nejsem si tak jistý, psídechu. Nelíbí se mi, když mě někdo takhle vidí, ale sázka je sázka. Zavři zobáka, tlač, Spajku. Čau, Heathcliffe, čau, Spajku. Čau, Henry. Ahoj, Heathcliffe. Heathcliffe! Možná, že nejsem žádný fíbet a pouka, ale něco tu opravdu nehraje. To znamená, že mě už dneska nebudeš tlačit, Spajku? Tlačit tě, já tě zničím. No jo, nic netrvá věčně. Heathcliffe, ty jsi ta nejlepší kočka na světě.